Dobrý den, dámy a pánové. Dneska tady hrajeme Tria Zero buildy. Doufám, že se vám video bude líbit, a jestli jo, tak prosím zanechte like a odběr. A jestli se vám nebude líbit, tak ho nedávejte, ale doufám, že byste mě podpořili moji tvorbu. Tak tady vyfajtíme cápka. Dobrý. To neberu. Místo tohohle. Ne. Mám biga, a to si vypiju. Potom si ještě natočíme jedno video, jak budeme tady hrát s klukama. A kluci se jmenují Majnik, Peprik 426 a Sebastian CK 2014. A já teďka hraju na druhém účtě. Ano, co je Pepriku? Co je? Peprik, ten Peprik se jmenuje ten realistický David. Abyste věděli. Tak někdy se možná můžete přidat do friendu a bez tak se s váma někdy zahraje. Jestli bude online. Že jo, Peperiku? Potvrdil to taky a můžete si kouknout i na Sebův ten nick. Dobře. Tady to jsou jeho kluku nicky, abyste věděli. Ano, no. Dej mi to, dělej. Vrať mi to. Jsi chcípák. Děkuju. Ne, jo, díky. Aspoň mi to vrátil. Hej, jdeme mu pomoct. Tak. Jako, kdybyste si s nima chtěli někdy zahrát, tak se klidně zahraju s váma. Tohle se beru. Tak jo, čau. Stejně to ani nehraju. Čak to máš tam? Prej, jak mi ho tam nedával. Bez tak mi ho tam nedával. A chceš vidět, jakýho reporta ti dám já? Já ti tam dám za toxic, za všechno. Mně jsou cápci, pomoc! Co? A jo, vlastně. Teďka tady máme týpečky. No, Sebo. Aj! Pojďte sem, hajzlové. Hej, Pepriku, máš se ho dát do friendu, protože on se tě omylem removenul. Sebo, ty jsi mě blokl. Ale on se mě blokl. Nevadí. Počkej, já mu dám pickaxe. Ne, tak ne. Jo, dám. Ne, nedám. Dobré, tak nedám pickaxe, nevadí. On by mě zabil.
To byl nějaký boťour, ale tak nevadí. Teďka tady jedeme v mašince. Tut, mašinka, tut. Jedeme, bomby a jdeme fightit. A můžete tady zanechat komentář, jestli se vám fakt hodně bude líbit to video. A napište do komentářů, jak jste se dneska měli. Ty buď ticho, tebe se nikdo neptal. Teďka se tam diváků, ne vás, hoši. Sorry, že neslyšíte moje kamarády, ale nevím, jak se to dělá, takže... Oni vám skvazou, že jsou retardovaní, tak proto je neslyšíte. To řekl ten Sebastian. Peprik to říká, že ne. Takže doufám, že dáme dneska ven s korunkou. Ne. Tohle je sračka, tohle neberu. Současný. Hej, hoši, můžeme jít tam pro ten. Druhý rift, nice. Já jdu pro ten airdrop. Sebo, nechceš mi to vyžrát? Že ne? Sebíku, nebudeš mi to vyžírat? Doufám, že dneska bychom to mohli vyhrát, protože dneska jsem nic nehrál skoro. Nevidíš, ale... Oh! Dej mi to, dělej. Ne, já to nechci. Já mu dám no-scope. Wow. Ale pro ten airdrop. Crack? Knock? Kde je ten další? Já chci radši ten airdrop. Kašlu na to. Jo, my tady fajtíme. A padlo z toho úplnýho. Jenom nějaký splashed. Au! Hoši, dáme snipe! Dáme snipe! Kamu? Pepriku! Ta Sebo, pojď sem! Pojď pro mě. Kašli na něj. Snajpou tě. Sebo, dělej. Tady, pojď za mnou, oni tě snajpou, ale to je jedno. Dělej, prosím. Jde mě dorážet.
Pojď za mnou! Ši, jestli mě nezvednete. Dělej. Prosím, mám... Prosím, zvedej. Protože jsem ho totiž neviděl, kde byly. Kam tady jsou všude airdropy. Tady jde. Knock. Au. Pomoc. Macha další. 5 minut. Dejte mu. Tam je. 32. Tady máte někdo duálky. Já potřebuji medkit. Tak pojď za mnou. Hej, tak se podáme potom dua. Dobré. Chráně. Sráme ještě medkit. Tak. Mám jít po něm? Peprik. Kdo chcete medkit? Máte tam medkit. Měl heavenu, já ji nechci heavenu. Aha, tak to si radši vezmu ten... Aha. Doufám. Má to tady někdo heavenu. Tady au. No. Co mám říkat? Pepriku, slyšíš mě? Má to tady někdo drámku. Já už tam jdu. Už jsem tady. Co? Jste mě podkopali? Jste hajzli. Jsem byl nagla... Ne!
Proč jsem spadl? Kámo, tak to jsem tam nemusel chodit ani ne. Riget. Tam jsou. Jsou dobří hráči. 105. Au, pomoc. Crack. Knock. Dej mi to, Oskara. Ach jo. Pojďte. Teď je ten. Oh, hoši, dostávám snipy. Tam je, tam je. Au, pomoc. Pomoc. Dej. Já to nechci. Oh, knock. Dostal knock. Však jsem ho knockl. Stůj. Knockl jsem ho, neboj. Ale já jsem ho knockl, chápeš? A jak víš? Musel říci. Tam jsou. Minus keříci? Jako nemají keříky už. 105? Tam je. Kamu, vy jste fakt kamarádi. Ještě dávala. Oh, hoši. Prosím. Prosím, pojďte mě zvednout, prosím. Ty aspoň. Nás chraň. A jo. Ne, mě dorazí. Nezvedej. To jsem měl zvedat. Se podáváš, je? Tati, jdem stavit do vládce. Au, kámo, zase mě nokli. Zvedni mě, plus. Teď ne, teď ten papát. Nemusím sedět házet. Kde Aňa? Kde Aňa? Na ní stojí, že? Jdem si házet. Házet? Balenka je házet a když mi dala balónek. Na tebe si šla stanout.
Já budu sedět. Zapiš tam. Ty vole, jasný. Stanou. Tak, hoď. To máš 2 linky?